druhého dne stavění trailu. Mole. Tady máme dropík, skok. Nic taková, tady máme trošku to. Tady to je hezky pokračuje. Tady máme potom takový skok. To už na... Tím náš drop. Tady si Turma najíždí na airlineu. Tamhle bude enduro, tady bude airlina. A hezky tady potom bude také enduro, tam bude rock garden. Tam někde bude rock garden. A tady Marek nám to tady kropí vodičkou. To Kvalitní. není čaj. Uj, dobře. Tady hezky to pokračuje. Tady teď stavíme hezky takový skok. Ještě čaj zpátku. Fuj. No, Markovi kulturní památky. Tady takhle bude někde dopad. A tady takhle máme ten skok. Vypadá to zatím celkem dobře. Takhle to vypadá s tím naše lajnička.